Přilaž si na svý spánek, máš plné bříško, mrknu na to. Jo, je plné. Pomazlíme a pak odstrojíme. Sedlo už je dole. Na zazimování je důležité vydat baterii. Odstraňme kryt baterie. Nejdříve odmontujeme minusový kabel. Baterie je venku. Teď je pořádně umaju. Při čištění řetězů je důležité zkontrolovat přední rozet. Vyčistili jsme zoubky, vrátili jsme kryt rozety. Ještě za ušima, čili rozebrat brzdy. Počkej, ještě druhý ouško. Fuj, to jsou brambory. Brzdy jsou čistý. Namažu ti tělo vinulíkem. Teď ti přečtu pohádku na dobrou noc. Růženka. Byl jeden zámek hluboko v černých lesích, kolem toho zámku krásný sad. A v tom zámku žili král a královna. Vládli široko daleko celým krajem, ale neměli dětí, hnoutili se, že nemají komu odezdat to své panství. Konečně se královně narodilo děťátko, dceruška, krásná jako jarní kvíteček. Dobrou noc!